Zdravím motocyklisty. Před pár dny mi jedna známá starší paní na to, když jsem jí říkal, že hrozně rád jezdím na motorce, snažím se na ní jezdit co nejvíc, pokouším se jezdit do různých zemí a kempovat a prostě tak nějak mít z toho ježdění na motorce svýho koníčka a jakýsi životní styl, tak mi na to začala oponovat větami, které už jste určitě každý milionkrát slyšel, typu jako, že motorka je nebezpečná a že se na ní zabiju nebo zraním a že jsem dárce orgánů, na což jsem jí říkal, že dárci orgánů jsou především cyklisti, protože cyklistu auto jenom srazí, ten skončí v klapangejtu, spadne na šišku, ale orgány zůstanou neporušený, když člověk, nedej bože, havaruje na motorce, tak to s vnitřníma orgánama dopadne podstatně hůř. Ale tenhle ten rozhovor s ní, on nebyl zase tak moc dlouhý, ale tenhle ten rozhovor s ní mě přivedl na myšlenku se trošku popíjet po tom, jak jsou motorky vlastně nebezpečné. Asi by bylo naivní tvrdit, že motorka je bezpečný dopravní prostředek. Určitě není pravda, že motorka jako taková je nebezpečná, vždycky je to ten řidič, po případě okolnosti, který se semelou kolem, který z ní učiní ten nebezpečný dopravní prostředek. Ale já jsem šel na stránky Českého statistického úřadu a pokusil jsem se tam najít něco o nehodovosti motorek a o tom, jak jsou vlastně motorky nebezpeční ve vztahu k jiným dopravním prostředkům. Něco jsem tam našel, to vám teďko bych rád ukázal. Je to samozřejmě statistika, takže je to nuda, jak se zpívá v nějaký úplně šíleně starý písničce. A já teďko zkusím někde najít nějaký věc tady do lesa, abych mohl zastavit a z kapsy vytáhnout ten papír, co jsem si vytiskl. A pokusím se chabým, neznalým, amatérským způsobem nějak vyložit ty data, který jsem tam odsaď si stáhl a trošku jsem se jim věnoval z hlediska nebezpečnosti motorek. Tak, já jsem zastavil tady v lese. Mám tady na papíře vytisknutý nějaký statistiky. Já si tady vemu ukazovátko. A v podstatě musím teda říct, že jsem se v tom úplně dokonale nezorientoval. Ale je to, jestli tomu dobře rozumím, tak, že je to za roky 2009 až 2012. A počet všech účastníků průměrně za rok 2009 až 2012, jinými slovy, tyhle ty čísla, které tady jsou za jeden rok. A první taková matoucí věc je, že statistický úřad rozlišuje mopedy, malý motocykly a motocykly. Nerozumím tomuhle, protože to by v podstatě znamenalo motocykly o obsahu menším než 50 kubíků, což je podle mě nesmysl. Ale budu vycházet z toho, že tohle to jsou, řekněme, motorky normální, kdežto malý motocykly budou nějaký skutry a mopedy budou asi stadiony, nevím, těžko říct. Každopádně, když se na to podíváme, tak počet účastníků nehod za jednotlivé skupiny bylo motorek 2888 v průměru za ty roky.
cyklistů 3696, 3696 nehod cyklistů a chodci měli 3887 nehod průměrně ročně. Jenom pro srovnání, osobní auta jako řidič 73700 a osobní auta spolujezdec na předním sedadle 14156. Takže to jsou, řekněme, absolutní čísla zprůměrované za ty 4 roky. 9, 10, 11, 12, jo, za 4 roky. A tady už ty čísla jsou zajímavější, protože to je poměrné číslo usmrcených osob na 1000 účastníků té dané nehody. To znamená příkladně 3,7 řidičů zemřelo na každých 1000 nehod automobilů, kde byl účastníkem řidič jako osobního, řidič osobního auta. Nebo 5,3 spolujezdců zemřelo při nehodách na každých 1000 nehod, kde byl účastníkem spolujezdec na předním sedadle. No a co se týká motorek, tak na každých 1000 nehod motorkáře připadá 28 mrtvých. A teď to právě začne být zajímavý ve srovnání s těmi, řekněme, měkejší na silnici, to znamená chodci, cyklisti a motocyklisti. Protože cyklistů bylo na každých 1000 nehod cyklisty mrtvých, usmrcených 17,3 a chodců 39,2. Takže na každých 1000 nehod chodce připadá 39 mrtvých chodců. Když si vezmete 28, 17 a 39, tak ty čísla jsou samozřejmě rozdílný, ale jsou všechny poměrně vysoký. A vyplývá z toho to, že, aspoň pro mě, doufám, že to interpretuju dobře, že je nebezpečnější být chodcem než cyklistou, než motocyklistou, než cyklistou rozhodně. Zrovna tak určitě jste si všimli, že v médiích se propírají dopravní nehody převážně motocyklistů. Protože jsou to pravděpodobně dostatečně drastický záběry pro TV Nova. Ale každopádně chodci měli v průměru 3880 nehod ročně a motorkáři 2800 a cyklisti 3696. Takže existuje mnohem víc nehod cyklistů než motocyklistů. I v součtu s mopedisty a malýma motocyklama. Takže to je taková jedna tabulka, která něco říká. Samozřejmě je to statistika, jsou to suchý čísla, nic se tam nehovoří o okolnostech, o rychlosti, o stavu vozovky, o počasí, o stavu toho řidiče. Jsou to prostě jenom čísla. Další tabulky, další grafy, který jsem si vytáhl, jsou tady. Na té kameře samozřejmě není vůbec nic vidět, já to zkusím dát do toho videa vedle. A ty grafy jsou 4 a jeden z nich je struktura usmrcených osob při dopravních nehodách včera podle druhu účastníka. Jinými slovy, 100% jsou všichni mrtví a kolik procent jednotlivých účastníků nehod tvořili, tím bylo tvořeno, to znamená mopedy, motocykly, auta a tak dále. Tak procentuální vyjádření těch usmrcených osob. Tady je to trošičku zvětšený. Motorkářů bylo 10,8% ze všech usmrcených, cyklistů bylo 9,9% ze všech usmrcených a chodců bylo 23% ze všech usmrcených osob na silnici. Ten druhý graf ukazuje dopravní nehodovost motocyklistů a její důsledky včera v dlouhodobém horopohledu, nevím, každopádně, když vezmeme rok 2013, tak já tady mám zase takový malý výtah z toho, aby to bylo vidět. Tak v roce 2013 zahynulo 66 motorkářů, z nichž 41 bylo viníkem dopravní nehody. To znamená 25 z nich za tu svoji smrt nemohlo. A 41 teoreticky ano. Třetí graf je
Ten samý graf, vývoj počtu smrcených a těžce zraněných cyklistů při všech nehodách. Co se týká cyklistů, tak tam to bylo, celkový počet úmrtí v roce 13 byl 58 a viníkem bylo 25. To znamená, když to srovnáme s těma motorkářema, tak je to o tom, že cyklisti jsou méně často viníci dopravní nehody, což je celkem pochopitelný vzhledem k dosahovaným rychlostem a podobně. A čtvrtý graf ukazuje počet nebo nehodovost a počet usmrcených chodců. Já to zase dám potom vedle v grafu barevným na to video. Tak chodců bylo usmrcených 134 a viníkem je, by jich bylo 22. To znamená, čistě teoreticky 112 chodců za svoji smrt nemohlo. Tady z těch tří čísel vyplývá, že motocyklisti jsou jednoznačně nejčastější nebo nejčetnější viníci za svoji smrt. Protože tady se to týká pouze usmrcených. Jinak v té tabulce, kdo bude chtít, tak si to může stáhnout klidně ze statistického úřadu. Tady v té tabulce je i počet zraněných, kde motorkáři jsou zhruba 2200, cyklisti jsou nějakých 460 a chodci jsou nějakých 640. Usmrcení a zranění, tak pardon. Takže tohle to byly takový suchý statistický data, který nám samozřejmě neříkají nic o podmínkách, za kterých se tohle to stalo. A rozhodně to nezohledňuje to, co jsem si tady poznamenal, určitě by vás napadlo i spousta jiných věcí, a to je to, že počet aut na silnici je samozřejmě podstatně více než počet motorek. To se konec konců vidí i tady z toho grafu z počtu celkového počtu dopravních nehod. Zrovna tak tam určitě není zohledněný nájezd kilometrů, kdy auta v celkovém součtu zcela jistě najedou víc než motorky. Není tam určitě zohledněný sezónní vliv, kdy motorky jezdí někdy zhruba od dubna do října a podobně. Obávám se, že kdyby tohle to byli vůbec statistici schopni zohlednit, tak že by ty čísla vycházely ještě podstatně hůř, ale asi nad tím takhle člověk nemůže moc přemýšlet. Každopádně pro nás jako motocyklové nadšence z toho vyplývá jedna velmi důležitá věc a jeden velmi důležitý fakt, který si myslím, že je vidět částečně tady, že velký procento usmrcených a dá se předpokládat, že i zraněných motorkářů si za svůj stav může svojí vlastní vinou. A to je věc, o které chci mluvit teď, protože to je vlastně... Už jsem se to nenastartuju. Protože to je vlastně to, co bychom si z těch suchých statistických čísel asi měli odníst. Že velká část, zapomněl jsem stojánek, že velká část nehod motorka, že velké části nehod na motorce se dá předejít nějak. A to nějak v podstatě za prvý učejí v různých autoškolách, motoškolách. Já jsem se o tom taky pokoušel v pár videích mluvit. Když to shrnu, tak samozřejmě cvičení, trénování a oživování si vědomostí, které člověk získal v motoškole. To je jedna věc, jak se dá dopravním nehodám předejít.
No a pak jsou tady další věci, jako správný oblek, rukavice, helma, pořádná bunda, pořádný kalhoty, pořádný boty. Potom jsou tady věci typu pokoušet se předvídat chování řidičů. Sem patří věci jako například koukání se ne na auto, ale na řidiče, když člověk přijíždí na křižovatku a podobně. Patří sem věci typu pokoušet se nic nepředpokládat, co se týká chování řidičů kolem sebe. Patří sem věci jako viditelnost nás jako motorkářů a podobně. Takže těmahle a mnoha dalšími způsoby se dá eliminovat a snížit pravděpodobnost nehody, zranění, nedej bože smrti. Asi jsem zapomněl na jednu tu úplně nejhlavnější věc, kterou se dá eliminovat riziko nehody na motorce, a to je to nechovat se jako bezmozek, ale vždycky se snažit mít motorku pod kontrolou, vrátit se domů živej a zdravej, neriskovat tam, kde člověk tu silnici nezná, nebo vůbec na silnici prostě neriskovat, protože nikdy člověk neví, kdy někoho potká v protisměru, v případě, kdy mu do silnice běhne srnka a tak dále. Takže tyhle ty věci můžou snížit riziko toho, že se člověk stane viníkem dopravní nehody, ale i vlastně účastníkem, protože věci typu viditelnost, snaha předvídat a podobně patří spíš těm pasivním věcem a způsobům, jak se ochránit. Mezi ty aktivní právě patří třeba to, že se na silnici má jet tak, jak tomu dá povrch a situaci, která se na té silnici vyskytuje. Takže tohleto byla suchá statistika plus nějaký povídání na daný téma. Já doufám, že to nebylo moc nudný, ale že to spíš vedlo k tomu, že se nad tím ten, kdo se na to dívá, zamyslí a trošku případně třeba se na té silnici bude chovat jinak. Třeba méně riskovat a podobně, když asi zariskuje občas každej, tomu se prostě nevyhneme, jezdíme na motorkách, je to adrenalin, je to zábava, je to koníček, takže tomu se asi prostě nikdo z nás nevyhne, že občas zariskuje, ale nebo že občas udělá nějaký kicks, kdy přecení svoje síly, ale spíš jde o to, aby tyhle těch věcí bylo co nejmíň a hlavně se stávaly na co nejbezpečnějších místech. Je hrozně na tyhle motorce, já tady jedu 60, jedu na pětku a ta pětka prostě táhne. Já už nemám ani kam zařadit, ale mohla mít hodně 7 kvaltů a furt to bude táhnout. Doufám, že jsem ty data z toho statistického úřadu interpretoval správně, protože když jsem se do toho zadíval trošičku hloubš, tak mi, musím se přiznat, tam bylo docela dost věcí nejasnej. A mám takový trošičku podezření, že to bylo třeba tady ten kreten přede mnou, že bych jel kilo, tak to nedá. Myslím si, že to šili trošičku horkou jehlou, protože tam byly i pravopisní chyby a třeba ten příklad s tím, že tam uvádějí normální motorky, jakože menší než 50 kubických centimetrů, na mě působí, že tomu asi úplně nevěnovali tolik pozornosti, jak by stálo za to. A rozhodně by se mi tam možná dělo vidět právě zohlednění různých sezónních vlivů a podobných věcí, protože
účel pro nás motorkáře, ale možná i třeba pro cyklisty, právě to nezohlednění sezónních vlivů a dívání se na to z pohledu celého roku, tak ty čísla, jak říkám, bohužel pro nás zlepšuje. Takže v zimě zcela jistě moc motorkářů na silnicích se nezraní a nebo nezemře. A v létě a na jaře to je podstatně horší. To by šlo pravděpodobně asi, ale na to já fakt nemám sílu ani čas, trošičku ty data se pokusit překopat a hlavně na to nemám pár asi statistický znalosti, už si to nepamatuju ze školy. Nějakým způsobem přepočítat na jeden naježený kilometr nebo na jednu dopravní nehodu nebo něco podobného. V podstatě jiný číslo, na který se člověk může, který se může upřít, je těch počet usmrcených na tisíc nehod. Ale každopádně už jsem zase suchár, už je to zase suchá statistika. To, o co tady jde, je, aby jsme jezdili, užívali zdravý rozum a hlavně si užívali cestování. Takže jezděte kolem dolů, jezděte hodně a světový mír. Čau.